Kurva, kdo se dobí? Ty pičo, jak dlouho? Hele, už se mě chytá sraní, chci se na ně vysrat. Už po druhý? Granát! Teď tam hodně. Mám? Vracím. No, já se vracím taky. Pojďte, pojďte. No, tady nechcete se zabít sami? A kde? Je na komíně. Jsou komína! Jsou tam vzadu komína! Kýlí ho nám tu pravou stranu, nemůžeme tam projít! Komína? Jo? Díra! Jak to tam vypadá? To je dobrý. Víš? Já vím, ale tam bejš. Podívej se tím, jestli tě na tom nemůžu přijít nějaký osmdat. Takže tam? To bylo hezký, hej. A nalevo dveře, jo, bacha. A je to moc za dřevěný. Jsou v chodbě tady mezi tím. A on se říká Mlejpár. Bacha v místnosti, bacha v místnosti, bacha. Renát! Bacha to okno, jo? Jo, okay.
Granát! Tam! Tady mám granát, jo. Jdu. Píča, vole, kurva, čurák, vole. Já jsem nikdy zasraný. Naši mrtvola. Tady jsou modří, tady to pohodě, tady to pohodě. Tady to v čajku. Tam první místo je naše. Vole. To máš fakt jenom potřeba, no ty nesílej, musíš měřit, jo? Přebíhám za druhé na prostředí tam. Máte někdo, ne? Jo, to je náš, to je náš. Uni. Taky stromy, no. Říkám! A jdu druhou stranu. Je to spíš na krytí, než na tlačení. Sorry. Am? Kurva, to je mrtvej. Kde? Kryješ? Granát! Jsi mrtvej! Co můžu dělat? Ale já se ti říkám, že jsi mrtvej, vole. Co? Já jsem mrtvej nechtěl. To tě měl pojmenovat. Já vím, já jsem hodil granát, až potom jsem šel po tobě. Právě proto jsem tady říkal, že jsi mrtvý, já jsem střel po něm, protože jsem myslel, že je to další červená. No, tak vole, jak jsi tam nezletl. Jo, taky jo. Kámo, tak jsi tam hledně, podívej se tam, to jsi spal. Takže čistý. A je to čistý. Proběhlo. Jo, vole. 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 Thank you.
Jdeme ho pořít zase. Jde mají kluče napravo, jo? Napravo? Jo, taky, dobrý. Dobrý stráčo. Nemám. Teď je pěkně trefil na prňák, mě to taky bolí. Ale je piči. Kurva, stráčo, bude jasný. Tak nevím, kdo to dostal růžu. Jo, dobrý. Dobrý, synat. Paka, paka, ty. Natlačíme ho? Pojď, já pojď. Jdeme. Máka pravá místnost. Bacha pravo, budova má, jo? Bacha pravo, pravo, pravo! Vyní. Tam tlačíme trošku. Díky. Přesná, co? A to bys měl uznat. Jo, možná.
A je to čistý?